Tak zápas hodnotím pozitivně, jelikož jsme si přivezli 3 body z těžkého hřiště protivníka z Vítkova. Já myslím, že můžeme být spokojení. Jinak ten zápas se vyvíjel, já si myslím, že byl spíš takový remizový. My jsme nakonec byli trochu šťastnější, ale víc jsme chtěli než Vítkov, si myslím, a že jsme si to zasloužili vyhrát. I když štěstí jsme měli, ale to k tomu patří a štěstí připraveným. No, my jsme měli, v kabině jsme si o polčase řekli hlavně nedostat gól v prvních 10 minut a samozřejmě hned v 11. minutě jsme dostali gól na 1-1, že? Takže to byla taková trochu sprcha pro nás, si myslím, ale na druhou stranu my jsme ten soupeř jako neměl vyloženě druhý polčas nějaké tutovky. Přehrávali nás dobře, ale jako drželi jsme dál od naší branky, si myslím, a nakonec z toho breaku jsme to utkání rozhodli v náš prospěch. Svůj gol bych popsal, no tam, teď nevím, kdo přesně přihrával tomu, myslím, že Hajda přihrával Grigovi. Griga to tam výborně prostě udržel ten balon vepředu a já jsem z posledních zbytky sil a asi s podporou 50 diváků a 10 spoluhráčů doběhl do ty 16 a doklepl to skoro prázdné bránky, bych to řekl, nebo jako po krásném prostě nádherném centru od Grigara. Což jako z poloviny taky zase jeho gól, protože super přihrávka a mi se to povedlo umístit tak, jak jsem chtěl a ten rozhodující gól jsme dali my. Tak momentů tam bylo spoustu, ale vyzvihnul bych především ten z posledních 5 minut, když Vlastník tam začal dělat kotouly na hřišti a razím, tak to bylo už jako sranda, no, celkem. Tak nejlepší hráč tam asi nebyl, protože jsme všichni hráli dobře, ale všichni víme, nebo prostě ten minulý týden se vám nepovedl nikomu a začaly tady debaty o Lefikovi, jakože jestli má nebo nemá, že prostě, že jsem ten zápas nepovedl. A dneska byl jednoznačně, prostě chytil 3-4 góly, jeden, nevím, možná, že byl ten muž v zápasu a prostě chytal výborně a za to jsme rádi, myslím, že všichni za něho a všem tady, jak se říká, natřel prdel, že prostě je to výborný gólman. Tak 90. narozeninám bych popřál hlavně dalších 90, minimálně, co tady je posledních 5 let, minimálně tolik dětí, minimálně tolik úspěchů, protože se postoupilo do A3 a hraje se, myslím, že je hezký fotbal, takže a hrál se i Kraský Přebor, takže jako spoustu prostě takových zážitků a ať tady chodí lidi, ať pozbuzujou, ať nenadávají na ten Sokol, ale ať prostě chodí rádi na to hřiště a udělají si tady tu v neděli pohodu a dalších 90 prostě takových let pohodových a ať si všichni držíme palce.